vedlejší vesnici v Chyně, která už neexistuje, tak jsme nikdy netušili, že teda těch 40 let se nám to podaří a v podstatě se staneme jednou jako druhou soutěží, která kontinuálně na pravém břehu Vltavy funguje. Poprostě jo, tady. Myslím si, že by bylo slušný a takový důstojný tady zmínit hlavně pana Zeleného, protože pan Zelený, to je postava, bez který by tahle soutěž a tenhle 40. ročník prostě nikdy nemohla být. Bez něj prostě... Takže prosím nahoru a rozhodčí kategorii FAP se musíme vrátce. Představte, že na Štědrý den roku 1938, když polevila pozornost německých pohraničníků, že slyšeli slavy Vánoce, tak na trakaři převezl ten motor přes protektorátní hranici a v České Crkve se ještě pokusil zastavit do toho Muzák a oni byli opravdu takový šílenci, že i v zimě se tam s tím pokoušeli létat. A ta spárka skončila tady mi ten hrožený kuber už toho Antonova. Skončila takovým zvláštním způsobem, zrovna já jsem teda musel do toho být, když jsme dělali střelby na pozemní cíle na střelnici na Libavé, tak tam byl vyvážený jeden mladý pilot pro střelbu kanonem a jsem to řídil teda z věže a prostě dvě dávky byly normálně prostě provyšly a při třetí dávce najednou prostě to letadlo nezačalo dělat klasický střelecký okruh pro další stage, letělo pořád přímým směrem, tak se nějak divně vrtělo. Neslyšel jsem nic, pak to mi zmizelo z toho, z dohledu a potom jsem slyšel velice nejasným hlasem, že jim odpadla kabina a že nouzově budou přistávat v Přerově. Dneska pěkná účast. Odvlekli je potom do Moravské Třebové a obsadili celou obec.
Dítě, žádnou doma ještě nemáš? Nemám právě. Já nemám. Dostavil. Za co bys to taky dostal, tu cenu? Protože naše soutěž se váže a bohužel se vázala. To nedošlo. Proto ta kytička a proto ta kyta se nejen se nám nejlepším vlášť. Na příští rok, když se nám zdá, že je těch modelů jako civilní málo, tak budeme vyhlašovat cenu o civilní letadlo a modelářské soutěžní kategorii 1C mají nahoře malé překvapení, aby tedy dostali chuť a měli co stavět, aby museli se vymlouvat, že nemají co stavět. Tak, vážení přátelé, dovolte, abych vám poděkoval, abych poděkoval všem sponzorům, kteří se na to na této úspěšné akci jako podíleli. Ano. Všem vám děkuji za účast, je to překvapující a je to potěšitelný. Děkuji vám. Takže se my s váma těšíme příští rok, zhruba v březnu, kdy se tady zase sejdeme tady na 40. Jinak doufám, že nikdy nedohodníme prostě jo, a naše soutěže teda budou spolu pokračovat dál.